zpráva vlastně oficiálně přiznává, že ty chyby, kterých se dopustili ministři v administraci, vytvářejí ohrožení zhruba 33 miliard korun českých. A já, jak jsem se s tou zprávou seznámil, tak bych chtěl informovat, že v té zprávě, ale kromě toho, se mluví, toto je pouze takový ten statický pohled. To je ta současný stav, to, co se už nedá zastřít, protože se to dá dohledat, že tady ty problémy objektivně jsou. Ale zároveň ta vláda říká, že dalším obrovským problémem, který je s těmi prostředky, je, že nebudeme schopni zvládnout to čerpání prostředků v čase. Dostat těm limitům N+2, N+3. A ta vláda jasně naznačuje, že tady budou další finanční ztráty, které budou způsobeny neschopností, další neschopností čerpat ty prostředky v tom čase, který nám zbývá, který máme k dispozici. A zajímavé je, že zpráva pana Jankovského ale se pak vůbec nesnaží odhadnout a kalkulovat ty ztráty, které se přidají k těm 33 miliardám, které teda přiznává. A já se obávám, že ty ztráty evidentně i z toho popisu budou ještě větší násobně než těch 33 miliard. Já bych se dovolil odhadnout na více než 100 miliard minimálně, a to je teda jenom takový zkusný odhad. A to je podle mě rozsah problémů, do kterých nás vláda dostala a každého, kdo po ní přijde.